Tak od Honzy jenom stručně představení a pak se prostě do toho pustíme. Děkuju. Tak dobrý odpoledne, já se jmenuji Honza Bím a už 13 let nebo jak dlouho se živím tím, že chodím s lidmi po lese a povídám si s nimi o životě. A dneska jsem zase asi po 10 letech vytáhl business oblečení. A ponožky jsou sportovní, protože mám křečák, tak musím mít ty, co stahujou. Téma podnikání mě hodně zajímá, protože si myslím, že to je jedna z důležitých součástí našeho bytí. A mý vlastní podnikání je trošku zvláštní, už jen tím, že chodím po lese, to je taky zvláštní. Pak sedím v kruhu, to je další, co dělám a medituju. To jsou jako tři věci, které nabízím. A jedu ekonomiku daru, takže nemám pevné ceny. Lépe řečeno, ty doprovázené poutě tam mám něco, co se podobá pevným cenám. A je to tak, že dělám to ve dnech, pracuji ve dnech. Za den mého času chci tolik, kolik si klient sám vydělá za den. Nebo kolik má příjem, protože když pracuji třeba s lidma na mateřský, tak ty nemají příjem. Výdělek. Takže kolik mají oni příjem, tak tolik já chci hrubýho jako minimum. Můžou mi dát víc a mám tam napsaný, že mi klidně můžou dát milion. Tak čekám, kdy to někdo udělá. Tak jo. Ahoj, já jsem Jirka Sedlák, jsem z Bezobalu. Respektive říkám, jsem z Bezobalu, protože většinu energie, kterou já něčemu věnuju, co může být vidět navenek, tak je asi skrz Bezobalu. Je to pro mě nějaký prostředek, jak můžu přispět ke změně, kterou bych rád viděl ve světě. Hodně o té změně vlastně mluví Tomáš. Hodně toho, co Tomáš mluví, tak mě inspiruje. Nějakým způsobem se v Bezobalu snažíme to žít jak v týmu, tak i to dávat jako skrz naše činnosti, naše zákazníky navenek. A asi nemám vlastně moc, co bych dodal. Jsem rád, že jsem součástí téhle skupiny, která mi přijde, že se tady setkává velmi často v podobné sestavě. A hodně by mě zajímalo, pokud je někdo z těch, kdo jste vlastně přišel úplně zvenku a nazval byste se nějakým jako člověkem z konvenční společnosti, tak mě když tak odchytíte pak v nějaké pauze, řekněte mi, jestli to, co Tomáš vlastně říkal, jestli je úplně jako něco, co vám zavřelo dveře do téhle společnosti, anebo je vás to naopak jako probudilo. Jo, díky za pozvání. Já se jmenuji Josef Patočka a pracuji jako výzkumník v Resetu, platformě pro sociálně ekologickou transformaci, což je takovej mladý český think and do tank, který se věnuje asi, dalo by se říct, jako promýšlení různých cest k té. My mluvíme o transformaci, myslíme tím prostě nějakou kvalitativní změnu v tom, jak dneska funguje ten ekonomický systém, protože jsme vlastně lidi, kteří z různých cest dospěli k tomu, že to takhle dál jakoby nepůjde. A když to tak dál půjde, tak se věci budou prostě zhoršovat. Jak podnikat? Musím říct, že když mě Tomáš zval, tak jsem byl dost nesvůj z té otázky, protože v době, kdy si představuju, že třeba mnozí z vás začínali s podnikáním nebo nějaký podnikání rozjíždili ve svém životě, ve svém mládí třeba, nebo se k tomu dostávali, propracovávali nějak, tak já jsem podnikal to, že jsem se přivazoval k rypadlům v severních Čechách, hodně v uhelných dolech, takže že bych se mohl tvrdit, že vím, jak podnikat, tak to opravdu o sobě tvrdit nebudu, ale k čemu jsem se dostal přes tuhletu kariéru, tak vlastně je jako finanční systém.
náš, banky, pojišťovny, protože jsem zjistil, že to uhlí by se tam těžit nemohlo, kdyby banky a pojišťovny nepojišťovaly, nepůjčovaly obrovské množství peněz těm uhelným firmám. Začal jsem se tomu víc věnovat, rozjeli jsme kampaně s různýma ekologickými organizacemi, která se jmenuje Zastavme špinavé prachy, a současně jsem tak postupně začal líst do takový králičí díry, jakoby zjišťování toho, jak vlastně ten systém funguje, tak tím možná můžu jakoby přispět do té diskuze jakoby nějakýma vhledama, který jsem skrze tohle získal, jako do toho, jak se, by se musel asi proměnit, nebo jak by, jakou bychom potřebovali změnu fakt v těch jako některých aspektech, jako řekněme architektury toho finančního peněžního systému, kdyby ta polykultura, o který Tomáš mluvil, měla získat převahu nad tou dnešní monokulturou. Tak děkuji za přizvání a děkuji za tady tenhle ten i tvůj pro mě úvod, protože ano, já patřím k těm, kteří začali podnikat už kdysi dávno, ale taky jako mladá holka, jo, třeba 20 leta. A vtipný je, že to bylo na začátku, kdy se tady definovalo český podnikání, že to byl jako rok 91 a díky tomu, že jsem byla z branže vzdělávání, tak jsme pokračovali v ní a přispívali jsme k té kultivaci toho podnikatelského prostředí, jo. A když byl rok 2010, tak jsem se nějak probrala, řekla jsem si, že tohle už podporovat nechci, tak jak to jako celý se vyvinulo. A vlastně se tak jako zrodila taková vnitřní jako touha pochopit, jak funguje moudrý biznis, moudrý podnikání, což byla zase taková vlna, která tady kolem toho roku 2010 šla. A tím pádem se věnuju od té doby tomu prozkoumávání, abych já to pochopila, jak to jako vlastně je. A provázím tím i další lidi. Vzniknul projekt Moudré podnikání žen, nebo mně přišlo, že když už teda jako od někud začít, tak je to vlastně jako od té, jak to říct, té naší jako vnitřní hloubky v tenhle ten moment mě jako ženy, protože vlastně jsem potřeba si prozkoumat sama jako žena, abych si to jako uvědomila, co to vlastně všecko jako obnáší. No a vzniklo z toho tomuto podnikám hlavou a srdcem, jo? Protože mě to jako vlastně baví. A to srdce jsem do toho sama potřebovala otevřít a otvírala jsem, otvírám. A myslím, že po těch 10 letech jsem se dostala do nějakého nového bodu, který mě nějak jako zajímá. Jsem moc zvědavá, kam se to bude vyvíjet dál. Takže vlastně průvodcuju, podporuju vlastně různý projektíky, a zároveň vlastně se to vyvinulo v nové platformy, takže už teďko nejsem já ta podnikatelka, která má kolem sebe ten svůj obrovský tým. Mimochodem včera jsem zlikvidovala 25 let teda života firmy, protože jsme vyklidili celý archiv, sklad, a bylo to jako vlastně velký, jo, poněvadž tam prostě jako tuna materiálu, čeho si všeho si, co šlo do spalovny. Takže jsem uzavřela jednu velkou kapitolu v tuhle chvíli. Platformy, které jsou, tak Evolucio je vlastně jedna z platform, která vznikla vlastně před 2 lety, právě takovým uskupením lidí, kteří si řekli, že je zajímá, jakým způsobem jít právě do toho posouvání spolupráce zase na nové úrovni. Je to pořád pro nás evoluční cesta. A tím pádem vlastně zkoumáme právě to fungování, které tady bylo nazvano na té úrovni Tyrkisový. A za mě je to pořád jako o nás samotných, čili se dívám já, jak už jsem vlastně připravena na vlastně to kvalitu žít srdcem, v celistvosti, nějakým vyšším záměrem, v určitý svobodě a zodpovědnosti, takže tak. Tak ahoj, já jsem Martin Černohorský, taky děkuju za pozvání. Já jsem si vlastně uvědomil, že naposled jsme tenhle kontakt s Tomášem měli před 8 lety, kdy já jsem už byl na cestě na šroťák vlastně z toho ředitelského postu prostě do Anglie na to šrotiště, kde jsem pak 3 měsíce vykupoval kovy a pracoval vlastně v tomhle tom jako výkupně surovin, jak se to jmenuje. No a to, co já vlastně jsem z té části těch podnikatelů, to znamená, já jsem vlastně celý život nějak podnikám, ta velká část spojená s tímhle tématem je to, že jsem nějakých 13 až 15 let vlastně spolu vlastnil a budoval Etneteru, což Tomáš tady na tak to nazval Svoboda v práci 1.0. No, a pak teďka jsem mluvil tady s Matějem, to bylo zajímavé, že stále ta Etneteře, ta historka je stejná. A pak jsem se zbláznil. A tím to všechno jako začalo. Což je nějakých jako 8-9 let, který postupně teda vedli k tomu, že jsem skončil v té jako líderské pozici, prodal jsem svůj podíl. Do toho jsem si ještě vlastně jako oženil s čarodějkou, takže tím se to celé jako vyeskalovalo.
No a to, co děláme teď, tak vlastně v tom názvu té firmy, já jsem vlastně založil firmu s mojí ženou a ještě s jednou další ženou, s Bohdanou Kabátovou a teď s Terezou Černohorskou nebo bývalou Kalinovou, kdo jste jí kdysi. A to je jako hrozně zajímavý, protože to podnikání s těma ženskýma, to je jako úplně něco jiného. A zároveň mám pocit, že tam vlastně není potřeba jako žádná takováhle jako teorie, protože kdybych jako šlápnul v těch jako zásadách, které se to popisují jako někam jinam, tak oni mě stejně sežerou. Jo. Takže já na to nepotřebuju žádný teorie a to, protože mám prostě dvě ženský jako spolumajitelky ve firmě, které mají majoritu a tím je to jako vyřešený. Jo. No jinak to, co děláme, tak vlastně v tom názvu, ta firma se jmenuje Soul Adventure, to znamená, my provázíme vlastně lidi k tomu jako dobrodružství té duše. To svoboda v práci se vlastně hodně jako přenesla do toho vnitřního léčení, protože já jsem prostě fetneteře v jednu dobu zjistil, že jako ta moje vnitřní svoboda je překážkou toho, abych mohl prostě tu svobodu dál v té firmě budovat. Takže bylo prostě v období 5 let, kdy jsem primárně léčil sebe, abych se mohl jako vůbec posunout dál. A některé ty myšlenky možná posunout třeba na svobodu v práci 1,5 nebo něco. Takže provázíme lidi jako do kontaktu s tou hlubokou autenticitou, který někdo říká duše, někdo intuice, někdo autenticita. To je celkem jedno, to je to Soul Adventure. Věříme tomu, že vlastně ten život je to dobrodružství té duše. A zároveň je tam ta druhá půlka, to je Soul Adventure. To znamená firmy v souladu, to znamená provázíme firmy, které vlastně hledají nějaký typ souladu. Tady je to nazývaný třeba Tyrkisovou firmou, někde jinak, to znamená, jako podporujeme ty lidi, co podnikají a mají nějaké firmy, aby hledali ty nesouladné věci, které jako bránějí vlastně tomu jako zdravému přirozenému proudu. Takže taky chodím po lese s klientama, máme 12 hektarů luk v Krkonoších, takže jezdí lidi k nám na louku, nechodíme do kanceláří, do zasedaček. Vedle toho vlastně jako v létě provázíme na louce v Krkonoších a v zimě provázíme na Sahaře většinou. Takže to jsou jako dvě hlavní věci, co teď dělám. Teď jsem trochu víc v Praze, protože mě zavolali nějaký zajímavý projekty, vlastně, které jsou na bázi těch pro mě firem. To znamená, hodně jsem teď namočený v nějaký transformaci v Ekone, což je ekologická drogerie. Onlineová jsem namočený vlastně v projektu, který se snaží propojit jako psychoterapie a coaching s finančním poradenstvím, což je něco, co mi přijde jako enormně důležitý, vlastně propojit peníze a ten životní příběh a celou tuto jako část vlastně toho trhu, který má dost mizernou pověst, nějak jako zkusit tam nějakou evoluci jako vymyslet. No a vedle toho pak máme tam kozaře, který tam má kozy prostě a řežu dřevo a k tomu prostě tím, že jsem dostal 6 dětí a 2 vnoučata, tak ještě mám dost jako dalších. Tak trochu jsem podnikavej, no to je vidět z toho. Tak já jsem Kateřina Šachová, jsem z Papelote papírnictví. Já možná bych navázala, to bylo zajímavé, jak to říkal Martin, tak mě to teď tak šlo hlavou to, že pro mě vždycky zvláštní, když jsem teď poslouchala třeba tu přednášku nebo nějaký, tak ač jako často mě u věcí zajímá i ta teorie, tak občas, když to slyším o tom podnikání, tak mám takový pocit, jak když je to, prostě najednou na to koukám nějak úplně zvenku, je to pro mě vlastně hrozně zvláštní a že mám pocit, že to je něco, co vlastně tak nějak jako intuitivně přirozeně žijem a vždycky mi přijde hrozně zvláštní na to nakouknout najednou takhle a možná je to tím, že teda náš tým tvoří, nás je 20 zhruba a je to 18 žen a 2 muži. A myslím, že možná je tam hodně, že přesně ty věci tak nějak jako fakt jako vycházejí zevnitř. Jo? A taky asi jako pro mě osobně vlastně jsem k nějakým, jakože já občas jsem furt do dneška překvapená, že vlastně teda podnikám, je to pro mě jako hrozně tak těžký, že jsem jako teda podnikatelka, jo, nebo něco, protože jsem vlastně k tomu přišla nějakým úplně jiným procesem vlastně, že já jsem prostě přišla s nějakým konceptem toho podnikatelského záměru, což tak vůbec nebylo tak, že jakoby vznikl, že jsem nějak vytvořila vlastně na Vysoké škole umělecko-průmyslový, já prostě pocházím z toho jako uměleckého prostředí a vlastně to nějak vzniklo z toho tvůrčího procesu, který se pak proměnil v to podnikání, jo, a takže občas teď jako občas mě to samotnou zarazí, kde jsem se vlastně jako ocitla. A co bych ještě chtěla říct je, že vlastně to naše největší poslání, což asi prostě vychází z toho, že jak Papelote samotný vzniklo, tak je právě
to poselství jako tý, šířit nějakou, šířit kreativitu a šířit to téma tý vlastně široký kreativity, bořit takový ten mýtus, který v té české společnosti ho pořád hodně jako je, že kreativita je nějaká jako výlučná, nebo je to prostě nějaká umělecká kreativita, umělecká činnost, ale pro nás ta kreativita je nějaký jako aktivní přístup k životu, jako nějaká ta prostě tvůrčí energie tvořivá sama o sobě a to je vlastně něco, čím žijeme, takový náš jako hlavní, to vlastně hlavní poselství, hlavní pilíř, na kterým stojíme vedle vlastně jako třeba udržitelnosti, což je nějaký druhej, ale to vlastně nějaká jenom naše, naše způsob toho, jak ty věci chceme dělat. Ale vlastně, že často prostě, když se třeba s těma dle věcma se nás na to někdo ptá, nebo říká, vy jste to udržitelný papírnictví, já se jako na to jako dívám a říkám jako ne, ale to, že musím jako upřímně přiznat, že to není ta naše jako primární motivace. Ta naše primární motivace je ta jako tvořivost a šířit tu tvořivost a vlastně tu nějak rozvíjet a až pak vlastně a ta udržitelnost vlastně není to, z čeho jako jsme vznikli. Je to prostě nějaký, nějaká cesta, kterou víme, že ty věci chceme dělat, ale není to to primární. No a to vlastně všechno, co... Děkuju. Děkuju. Tak komu dám mikrofon? Kdo to chce rozpovídat? To nemá být slyšet, to je pro záznam jenom. To spíš, pokud vy vzadu neslyšíte, to spíš, pokud vy vzadu neslyšíte, tak řekněte, ať, mluví, ať mluvíme víc nahlas. Ty máš taky firmu se ženou. Tak. Nejenom, ještě koukám na hodinky, máme od teďka 55 minut na tu debatu, tak jen aby jsme věděli, v jakým se pohybujeme časovým rámci, když by se vám podařila větší věcnost, než se podařila mně. Tak je tu mikrofon, jo? Máme ho moc na hlas. A nebo prostě pojďme do toho. Těch otázek vlastně jakoby v éteru jítá hodně, že jo, jak prostě budovat tu postkapitalistickou firmu, jak... Jirko, jak ty jsi to tak hezky pojmenoval, jak jsme si posílali ty otázky. Zkus říct takovou tu svoji, promiň. Jenom kdyby někoho... Pro mě je to otázka, kterou si myslím, že bychom tady měli zodpovědět, ale já jsem si taky přišel pro tu odpověď na ní. Jestli se dá stoprocentně čistě eticky podnikat, aby to finančně fungovalo v této době. Nebudu ji rozvádět díl, psal jsem ji asi na A4 tu otázku, ale takhle stačí. A když jsme o tom se tady bavili v kuloárech, tak myslím, Lenka řekla, no je potřeba si definovat, co to je teda finančně fungovalo. A ty si k tomu dodal, kde nastavit tu etiku. Taky, takže vlastně těch otázek tohohle typu je hromada, tak buď se do toho někdo puste, nebo někdo položte otázku. Kdo to vykopne? Nadechujete se? Ne. Dobře. Tak já klidně tu otázku položím, tuhle otázku, jakoby, co vlastně jako vy si o tom myslíte, a nevím, jestli mám předestřít svůj názor, abyste se vlastně od něj třeba mohli jako nějakým způsobem vymezit nebo odpíchnout. Za mě, co já na tom trhu pozoruju, udělám to, řeknu ten svůj názor. Za mě, co já na tom trhu pozoruju, tak je vlastně často jako výměna té etiky za finance. Určitým způsobem o tom přemýšlím, takže tahle společnost, když si váží těchhle z těch hodnot, tak odměnou za dobrou práci většinou jsou právě tyhle ty věci, ne příliš tyhle ty věci. A pak ale jako, když vyměňuji nějakým způsobem etiku nebo čistotu za finance, tak do určitý míry prasím. A máme vlastně spoustu jako skvělých příkladů firem, které se prezentují jako úžasnýma věcma. Já jsem tady o přestávce mluvil s Tomášem o Patagonii a za mě Patagonie je vlastně jako taky prasí. Prostě když já spolupracuju s Walmartem, Walmart tady taky byl zmíněný, tak nemůžu říct, že prostě jako jsem etalon čistoty a že jsem jako perfektní. Tak za mě ta otázka, dokážete mi přinést příklad jako firmy, která si myslím, že, jako, že si myslíte, že z duše dělá dobro, nevidí tam žádnou jako cestu prasení a ale finančně to funguje, klape v téhle společnosti? Myslíš vyměnit etiku za finance? Vyměnit etiku za finance je právě třeba ta extrakce hodnoty, kterou Tomáš zmiňoval. Vlastně já, když budu jako opomíjet potřeby svých lidí v týmu nebo opomíjet potřeby
komunity, ve které prostě funguju, nebo přírody, kterou vlastně jako využívám ke svému podnikání, tak vyměňuji trochu té etiky za finance. Prostě já když jako nedám svýmu členovi týmu zpětnou vazbu na 2 hodiny, abych mu třeba pomohl posunout se někam dál, ale vemu bič a řeknu, hele, KPIčko, tolik, jedeš anebo jdeš. Tak jsem vlastně vyměnil podle mě trochu etiky za finance. Nebo já mám možná příklad z PeopleComu, my vydáváme knížky a snažíme se ty knížky dělat tak, aby co nejméně prasily, aby byly zdraví pro lidi a aby neničili planetu. Přišel covid, my jsme dostali strach, spousta divných věcí se dělá a my jsme začali knížky zase zpátky, říkal jsem, že je šijem, protože je to zdraví vlastně, ale je to asi trojnásobně drahý. Tak jsme zase začali dočasně lepit. To je pro mě příklad toho, kdy jsme vlastně vyměnili etiku za nějakou jakoby jistotu a příjem. Neboli teda tu etiku můžeme pěstovat, pokud nám na ní klienti, zákazníci dají, pokud si jim oni umíme říct. A pak teda samozřejmě ještě u tohohle toho podnětu bych asi zmínil otázku jako většiny a menšiny. Jo, že bychom všichni to rádi dělali, ale ne vždycky s těma klientama, zákazníkama se dohodneme na tom, aby nám na to dali, aby ty ceny furt ještě byly konkurenceschopné, a tak to zase bychom odbočili do nějaký soutěže, že jo, a tak dále, ale zpátky k tomu jádru, já taky hrozně rád tam do toho vnáším zejména třeba se jako neplejtvání materiálama, s kterýma děláme jejich opakované používání, ale ono to něco stojí. A ne každý mi na to jako slyší. Jsou takový vlašťovky už třeba mezi nečekanýma jako korporacema, který se přijdou sami zeptat, hele, nám to přijde prasárna tady volepovat strašně 100 čtverečních metrů nějakých banerů a tak dále. Pojďme, nevíš o nějakým materiálu, který by byl prostě sám o sobě ne tak škodlivý. Takže to jsou takový jako, ale fakt jako menšina. Takže mě opravdu zajímá takovej ten to, jak to rozšiřovat, čili odpovídám si o světa, ale to je takový obecný, jako to by pomohlo na kde co, taková osvěta. Jestli můžu technickou jenom, když si někdo vemete slovo, ještě jste nemluvili, řekněte prosím, jak se jmenujete a za jakou jste organizaci, ať víme, jenom stručně. Doplním Štěpán Brada a jsem jako opravdu malinký jako živnostníček, který spolupracuje s dalšíma asi 5, 8, nárazově 20 lidma. Děkuju. Oboru vlastně blízkému marketingu. Se omlouvám. Tak já se vyjádřím klidně. Není. Není žádná taková firma. Není. Není. Protože pro mě to jako, jako ta otázka je vlastně jako podle mě položená špatně. Jo, ta odpověď je, by znamenala, nikdo nemáme žádný nevědomí. Nikdo nemáme žádný stín. To znamená není. Z mýho pohledu ta cesta není o tom, jako dosáhnout nějaký úrovně, kde budeme spokojený, čistý nebo ne, ale ta cesta je o tom, jako, že já sám sebe a svoje pole nějak zlepšuju. A záleží mi na tom, jaký mám dopad. A zároveň si jako uvědomuju, že to nikdy nedodělám. To je pro mě jako ta realita toho, jako já nikdy nevyčistím všechny svoje stíny, tak nikdy nebudu mít úplně čistou firmu. Protože až vyčistím všechny svoje stíny, tak je úplně zbytečný, abych tu byl. Takže všichni víme, kde ta cesta končí. A ta snaha jako dobít do toho konce, to existuje daleko jako kratší cesta, jednodušší než jako tudy. Takže pro mě vlastně je to o tom, že jako já evoluju sám sebe a svoje pole k tomu, aby ten můj dopad jako člověka tady byl nižší. Ale vzhledem k tomu, že jsem jako člověk, jím, kadím, čůrám, prostě, tak tu planetu furt prostě zasírám. Takže jako na nějaký úrovni to moje bytí tady, jako ještě navíc v tomhle objemu, prostě je nějak jako zaneřáďující ten společný prostor. Z mého pohledu je to o tom, že z mý zkušenosti toho, co jsem všude kdy viděl, jedno jestli je to tady český firmy, Patagonie, my to jako nevíme. My to nevíme, jak se dostat z téhle evoluční úrovně na tu druhou. My nevíme, jak se dostat z toho zeleného na ten tyrkys. My to jako nikdo nevíme. Že jediné, co můžeme dělat, je, že se jako scházíme, sdílíme a mluvíme o tom a snažíme se každý z nás vytvořit něco, co přispěje k té evoluci. Ale není na to žádný recept, my to podle mě nevíme.
A to nevědění je ten základní jako princip, z kterého potřebujeme vystupovat. Jakmile budeme mít pocit, že to víme, tak podle mého názoru jsme v průseru. Protože se začneme chovat jako ty korporace. Takže to základní pro mě je to, že stále se dívám na svý podnikání, na sebe z místa nevím a z toho hledám co. A jakmile začnu vědět, tak začnu být sám sobě podezřelej. To je pro mě, takže proto nejsou. No, to je za mě. To trošku provokuje vlastně k tomu říct, že si uvědomuji sama vlastně za ten časoprostor, kolikrát jsem měla vlastně ty aha momenty, že jsem jako vlastně zjistila třeba po 10 letech, že sloužím nějaký myšlence, která jako v ten moment po těch 10 letech jako je úplně bullshit. Jo, to prozření. A mimochodem, jak tady vlastně padlo někde tehdy, která vlastně směřovala jako k právě změnění toho setupu, jako i mě jako v té roli podnikatelky, tak vlastně jsem tehdy říkala, no, kdybychom 60% toho, co v tom vzdělávání dovedností, zejména, což je jako ušlechtilá záležitost, jo, ale kdybychom to nedělali, tak se jako vůbec nic neděje a nic se nestane. Protože vlastně jako ta změna postojů nenastane tím, že budeme trénovat komunikační dovednosti, konflikty, vyjednávání, vedení, management, motivace a tak dále. Nenastane. Ona se děje na jiný úrovni, zkrátka dobře. Takže to zvědomění, že to je vlastně fascinující cesta, vždycky jako nasměruje potom zase jako trošku někam jinam ten kurzor a v kontextu toho se jako proměňuje ta hra celá. A zároveň vlastně plný respekt tomu, že jako každá ta naše bytost si potřebuje tou cestou projít sama. Jako marno vlastně říkat tomu člověku, co má dělat. Jo? Jako můžu koně přivízt k vodě, ale napíst se musí sám, ten prožitek a tu zkušenost musí vlastně udělat on sám a zasadí si to do toho svého rámce. Takže já jsem tady vlastně jako po té jako svý vlastní zkušenosti, jo, tý, která měla taky ty ambice, chytrosti a mělo by se to takhle dělat, docházela postupně a docházím k tomu respektu, že to je prostě různorodý, že je to evidentní, jak se ta společnost vlastně, nebo lidi, když to budeme pozorovat, jako, je, jako různý vrstvy, ale všechno sem patří. Že to není jako, že to sem nepatří a to sem patří. Prostě jako každý, kdybychom si řekli, že máme nějaký, já nevím, 1 až 10 jako úrovně, tak jsou tady ti, co jsou na jedničce, na dvojce, na trojce, na čtyřce, na pětce, na šestce a každý tím pádem tvoří jinak, jo? Tvoří firmy jinak, protože pořád to tvoření se prostě přetáčí do toho, jestli to je moje živnost jako jednotlivce, nebo už zapojím do toho další lidi, je to malá firma, větší firma, prostě tvoříme, to je jako princip, jo, který tam je. A pak k tomu dozráváme, jako vlastně, jestli tam je ta láska už přítomná a jestli jako máme, jakou hloubku prožití lásky máme, to je taky jako velký téma. A zkrátka z toho dobře vychází potom to, co je teda vlastně ta naše jako etika a morálka, který věříme. A vedle toho běží pořád takzvaně pokus o nějaký společný dohody na úrovni větších celků, firmy, jo, jako organizace, nějakého kraje, regionu, země nebo cosi. Já mám takový vnitřní jako touhu, že kdyby se jako zrušily hranice, že by se nám obrovsky uvolnilo jako všechno. Mám pocit, že v tuhle chvíli jako největší konflikty vznikají kvůli tomu, že existují hranice. Tak přání vize, jako že kdyby nebyly hranice, tak prostě řada konfliktů toho dopadu, který teď třeba prožíváme, vlastně nejsou. Tak nic, to byla jenom taková, co mě to přivedlo. Kdo chcete další? Já na to narážím s tím svým obchodním modelem dar za dar, protože tomu lidi obvykle nerozumějí. A mám vyzkoušený, že když o tom nemluvím, prostě jenom někde se napíše to dar za dar, tak pro většinu lidí to znamená, jako je to zadarmo. A musím na konci dělat povídání o dírách a o tom, jak si posíláme navzájem ty díry, když to nevyrovnáváme. A když to neudělám, tak mi lidi nedají. Když to udělám, tak mi dají, tak jim to dojde a jako něco do toho vybíracího místa dají. Takže já mám tu zkušenost, že je to o tom to sdílet, že je potřeba o tom pořád mluvit, pořád to ukazovat a druhá věc je tomu věřit, že to může fungovat. A důvěřovat, že se to stane, ale hold, po každý o tom musím mluvit. Furt znova povídám povídání o dírách a o dírách a hledám nový slova, protože někdo řekne, že se toho úplně bojí, jako, že teda se mnou nikam nepůjde, když by tam měly vznikat nějaký díry, tak musím používat jiný slova, aby ho jako neodradil, ale je to o tom hledání. No. A moc se mi líbí, to nevím, protože opravdu jako jsme ve stádiu, kde nikdo nic neví. Tak jak jsme před 100 lety si mysleli, že už všechno víme a že už jenom tenhle kousíček a bude vyřešeno,
tak nevíme. A teď čím dál víc vidíme, že nevíme. A tak z tohohle toho jediná cesta pro mě je ta, že budeme spolu sdílet. Že budeme dělat takové setkání, jako je tady, že budeme spolu si dát do kruhu a budeme sdílet. A budeme se dívat tam, kde to funguje. A pro mě veliký učitelé, tím se hodně zabývám v poslední době, jsou domorodé kultury. Speciálně domorodé kultury, které jsou z toho klasického pojetí antropologického, jsou prvobytně pospolní. Ať už to jsou některý aboriginové, kteří ještě zůstali v poušti, indiáni Kogi, tak ty, kteří ještě jsou nedotčený tím naším způsobem, tak ty někde vlastně nesou způsob života, který je po miliony let nebo po desetitisíce let, u nich desetitisíce doložených, takovej, že pořád všechno recykluje, že to, kam my se složitě snažíme dostat, tak jako oni 40 tisíc let žijou. Žijou to spojení se vším. A tak u nich se teď hodně hledám tu inspiraci, jak to dělají. A vím, že oni tom taky přemýšlejí. Setkám se s nima a hledáme společně, jako co to teda vlastně je. Protože oni z velkého překvapení zjišťují, že jsme se dostali do bodu, který oni taky neví. Mluví o tom, že jsme se posunuli do nějakého toho šestého slunce a i ty stařešinové říkají, no a jsme tam, kde ani my nevíme, kde jsme. A tak se na to tak jako koukáme, kam nás to vlastně jako dovedlo. Co to je? Jak máme teďko fungovat? A jediný, jak se to můžeme, je, že si sedneme spolu a začneme sdílet ty příběhy. A líp než říkat kuchařky, furt po mě vždycky všude lidi chtějí kuchařky, já nemám žádný kuchařky, ale mám příběhy. Mám příběhy a mám vnitřní prožitky. Můžu jako ukázat, jak se dělají vnitřní prožitky. A pak se každý, jak říká Lenka, musí udělat sám. A z toho, z té plurality, těch pohledů, z toho, jestli sedneme v kruhu a začneme to sdílet, tak tam někde vznikne ta moudrost, která je uprostřed. Nemá nikdo z nás. Ale sedí někde uprostřed toho kruhu. A každý si z toho kousek odnesem. A ten nějak, nějak uděláme, nějak to zintegrujeme do svého života a zase si někde sedneme a zase o tom povídáme. Zase to sdílíme a pak jdem do přírody a sdílíme to s přírodou a postupně hledáme. Že podle mě na tohleto, na tu otázku není úplně odpověď a ani nemůže být principiálně. Protože se to furt proměňuje. Proměňuje se to, kde jsem ve svém životě, proměňuje se mý okolí. Co bylo před třema letama etický po covidu a po válce, jako je najednou nějak jinak. Šo? Takže tak, no, tak. Co mě k tomu napadá právě, jak ty jsi zmiňoval ten případ, příklad Patagonie, tak možná to je to vlastně, proč jsem zmiňovala to třeba, že jaký naše primární poselství je ta kreativita a že pro mě přijde právě hrozně zvláštní slyšet, jako že Patagonia existuje proto, aby přispěla jako k záchraně planety, nebo protože já vlastně, kdybych měla tuhle motivaci, tak vlastně nedělám, jakoby, tak vlastně mám pocit, že vůbec nemusím dělat to, co oni dělají. Jakože kdyby tohle byla ta moje primární motivace, tak nevytvářím jakoby podnik, který prostě vyrábí oblečení a jo, jako to vlastně budu dělat úplně jiný aktivity. Jo. Takže vlastně tohle mi přijde v tom, že jako já mám pocit, že to že jakože taky, že to není prostě nic úplně čistý jako nikdy, že prostě vždycky ty věci nějaký dopad mají, ale jakože ta naše, jako jak to třeba zažíváme my, tak je to jako opravdu každodenní hledání toho balancu v rámci těch limitů, ve kterých se jako pohybujeme a toho, kde my vidíme, že prostě kde to zrovna vidíme a kde jsme toho taky jako schopní, jo? A pak přesně mi přijde, že třeba jsou určitě oblasti, ve kterých jako to vidíme, dokážeme jít daleko a pak jsou asi nějaký jiný, který nám možná jako zase úplně uniká, jako jo? A ve kterých zase pak prostě ve kterých třeba my jsme v tom jako nějak zatím slepí, jo? A pak tak jenom, že ještě téma, kterýho ty ses nějak dotýkala, spíš jako vždycky si říkám, jak jsou ty různý vývojové fáze právě, že všechny tady existují pohromadě. Já moc nevím z toho třeba, co Tomáš měl v té jakoby přednášce, nikdy nevím, jak se k tomu jako úplně postavit, že teď všichni máme být v tom jako Tyrkisovým a že se to přirovnává k těm fázím toho motýla, a že, ale prostě ty fáze toho motýla mají všechny nějaký smysl, že jo, má smysl, že prostě ten motýl nevznikne bez té larvy a bez té kukly a všechno je to jako, jo, a není to primárně to jako neničí, přeci, jo, jako není to, i když jako žere ty
Jo, jako, nebo že ne, nevím, nikdy tohle vlastně, že už párkrát jsem tady ten jakoby příměr slyšel, přijde všechny ty věci jako existují pohromadě a každý z nás, každý, stejně jako každá ta firma je v nějaký chvíli, v nějakým stupni, jako byste říkali, jo, že prostě jste najednou v nějakou chvíli dospěli někam a tam jste skončili a zase začínáte jako na novo a takhle to furt jakoby běží. Mám pocit, že to nikdy nebude tak, že budeme všichni prostě Tyrkysoví, no nevím, a že to všechno má nějaký jako smysl, no. Tak jenom, že to tam je pro mě. No. Udržíte myšlenku ještě, jenom kdo jste tady zahradník, tak víte, jaký průser nastane, když se přemnožejí housenky. To je náš problém. No jasně, tak. No. Pokud ti nesežerou všechnu zeleninu, Ty pak už nebudou mít co opilovat. To je vlastně jakoby problém, který řešíme. Jo? Děkuju. Dobrý den, já jsem Matěj Liko, dělám v Kofole na IT oddělení. Nepotřebujete ten... Jo, chtěl jsem se zeptat, jak lidi tady zvenku vnímají vůbec Kofolu jako firmu. Jestli sledujou prostě nějaké myšlenkové pochody, přerody našeho majitele, že právě třeba chce do nějakého roku být bezobalový, ač si třeba... Já osobně myslím, že to u nás úplně není reálné. A jestli jakože ta firma, když už teda nějaké změny děláme, jestli to je vnímáno spíš jako takové ty odpustky za to, že děláme nezdravý nápoj, prostě který jakože je tady sice lokální, tradiční, a nebo jestli prostě je to ta cesta, že po malých kručcích se můžeme dostat někam, že tomu budeme jako pomáhat tomu světu. Já jsem zrovna zažil téma Kofola na semináři Petra Ludviga, kde řešili téma Love Brand, a pro mě teda to je masakr jako good washingu jak blázen. Já přímo prezentaný člověkem z Kofoly, takže pro mě to bylo neštěstí, já jsem z toho byl tak vyřízený, že jsem z toho semináře Petru Ludvigovi se odhlásil, napsal zpětnou vazbu a řekl jsem, že to nemám zapotřebí poslouchat, takže to je takový zážitek můj s Kofolou. Děkuju. Já teda sleduju tady vašeho majitele od té doby, co se zapojil do Tierra Verde, a četla jsem jako několik rozhovorů, které mě velmi překvapily příjemně. A musím říct, že to poslední, co jako dělá a jak přemýšlí, je pro mě jako velkou inspirací. A přijde mi to jako právě, že působí to jako, že nějaká vnitřní proměna u něj se děje. Já jestli můžu taky navázat, mně přijde Janis Samaras, že se zakuklil a že by to, že to je vlastně jako před prasknutím ta kukla, že vyleze krásný motýl. Když bych se podíval na Kofolu, tak je to normální extrakční středověká korporace, která těží vzácný veřejný zdroj a prodává nám ho za profit, což si myslím, že obecně podobně jako Hranice, je něco, co dneska považujeme za normální, ale myslím si, že generace, které přijdou po nás, tak se tomu budou divit, že něco takového vlastně jako bylo. Pak tady že jo, přeslazený nápoje v potenciálně toxických petlahvích, kdy se určitá část petlahví recykluje a to se vydává jako vlastně... Všechny tyhle ty věci prostě považuji za blbost. Podstata je extrakční a velmi jakoby ničivá. A proto mě trápí relativně to, že vidím osobu toho Janise, nevidím tady příliš vlastně takhle osvícených podnikatelů, jako je on, ale to vlastně vůbec to nekoresponduje s, jakoby s business modelem Kofoly. Jo. A nevím, co bych teda dělal jako, jakoby na jeho místě, asi bych se toho zbavil a nasypal bych si popel na hlavu, že jsem dělal něco takového. Jo, ale já osobně, když bych mohl reagovat na Kofolu, tak tam je to prostě jako zavřít, jo? Jako, nebo fakt jako by vymyslet jiný business model. Je to daleko od reciprocity. Jako jestli můžu zas, nechci se bavit do jedné firmy, jo, ale v podstatě zavřem Kofolu a nahradí prostě Kofolu Coca-Cola. No přesně, jako přesně, jsme v té fázi, kde by to... Jinde. Ano. Ale samozřejmě on je v nějaké fázi přerodu, já to taky vnímám. Mimo jiné se přečet knihu, přišel k nám na IT oddělení a začneme uvnitř, začněte být Tyrkysové IT. A jako... Proto jsme dneska tady. A... My se chceme dozvědět, jak to máme udělat, aby jsme zevnitř tu firmu změnili na Tyrkysovou.
Můžu jenom ještě, bych chtěl jenom ještě doplnit, že vlastně hned na začátku jste nám vzali vítr z plachet, protože hned dva řečníci nám řekli, že nám to neřeknou, že vy nám nedáte kuchařku a že ten cíl vlastně ještě jako, že neznáte tu cestu, jak se dostat k Tyrkisu, takže už vlastně nevíme, proč tady jsme v tuto chvíli. Jenom doplnění. Ještě se děkuji. Já jsem možná bych tomu mohl říct, jako, pardon, bez obalu firma, jako název mě zaujal a právě já neznám, my jsme s ním měli meeting někdy minulý týden nebo dva týdny zpátky a on nám právě jako strašně říkal, že do roku 2030 chcem mít prostě ty pedláhve 100% recyklovatelné a podobně, jo. Takže je to vůbec možné, jako chtěl bych vidět ten pohled jako někoho, kdo to jako zná a zavíval. A ty jsi chtěl mluvit. Jestli udržíš myšlenku, tak já na to odpovím. Zatím jako neexistuje technologie a doufám, že se od minulého týdne nic nezměnilo, protože jsem se bavil jako s lidma, kteří vlastně v tom výzkumu dělají už jako léta. Zatím neexistuje technologie, která by prostě plast dokázala recyklovat 100%. Vždycky se do toho musí dávat čirej plast a je to vlastně jako, když jedeme tím autem proti zdi, tak jenom trochu zpomalujeme, ale furt jedeme proti té stejné zdi, prostě ten plast jako dojde, zahltí těma, nechci jako katastrofických scénářů máme hodně, jenom zmíním, mikroplasty víme, že prostě jako ovlivňují metabolismus planktonu, což je něco, co jako je úplně klíčový pro oceán a jak začne kolabovat oceán, tak konec. Takže to. Jako sudy. Ale jako ale pak jiný zase nápoj ještě do těch sudů. Jo. Ale, no, ale to byla taky jedna myšlenka, jo, rájet sudu, že strašně začneme dělat a podobně, ale zase ty náklady s tou logistikou, jo, a všechno ostatní. Takže otázka, jestli to je cesta vůbec. Jiná kofola, jiné složení, ale pak určitě. Jenom, když to teď od té kofoly, mně právě přijde, že to jakoby může dobře aj ukázat a že na to narážely i ty příspěvky předtím, jakoby, že u tohohle mě se vybavuje, nebo mě napadá, jak moc prostě jsou ty jako individuální možnosti a i třeba právě jako možnosti poctivě míněného přerodu nějakého vnitřního prostě omezený tím, jak dneska je nastavený ten systém a ty vztahy v něm prostě jako celek, jo? Že to není jenom prostě o těch jednotlivých firmách. Jo? Všechny firmy prostě dlužej s úrokama, takže musí víc prostě jako kdyby splatit. Všichni se tváří, že ten finanční systém je jako kdyby strašně složitý, používá se tam spousta žargonu, ale ve skutečnosti, když člověk vlastně pronikne jakoby k tomu, jak to funguje, tak zjistí, že to je vlastně taková jako kdyby pyramidová hra s tou planetou nakonec, jo? Protože i ta konkurence přesně, jo? Jako když kofola se odvaří tím, že začne dělat věci v sudech, přestane jí to vydělávat, zkrachuje, nahradí Coca-Cola to je ta past asi jakoby ve který jsme, no a nejenom ty mikroplasty, jo, potom, že jo, teď investice, prostě máme ochranu investic, původně z dobrých důvodů ty investice se musí vrátit, takže když se postaví uhelná elektrárna nebo plynovod nebo ropovod, tak se staví prostě jako kdyby na 40 let, přitom víme, že jako kdyby bychom měli během následujících 8 zkrouhnout třeba ty emise jako uhlíkový o polovinu, což by znamenalo jako kdyby odepsat fakt hodně investic. Jo? A teď vlastně jakoby dospějeme k tomu, že odpalujeme jako jedinou živou planetu známou jakoby kvůli ochraně prostě investic jakoby na pár desítek let do budoucna. A že jako myslím, že to je, že tohle, mě to aspoň, já jakoby souhlasím s tím jako klíčovým významem a tím, že si má člověk hýčkat vlastní nevědomost. Souhlasím i s tím jako pluralismem, že vlastně věci prostě musí se nějak vyvinout, mají svoje místo, ale že jakoby mám pocit, že jsme dneska prostě v situaci, kdy i ty proměňující se biofyzikální podmínky toho planetárního prostředí, prostě který od toho je našeho domova, který obýváme, tak nám neumožňují prostě tu čistě evoluční cestu, dost možná. Jednak
A za druhé taky nám říkají, že prostě značné části toho našeho dnešního ekonomického systému nepatří do toho ekosystému. No. Když to, nevím, jestli to je teďka srozumitelný, když to takhle řeknu, jo, ale v přírodě, když nějaká součást její není adaptovaná na ten zbytek toho ekosystému, tak to je v pohodě, jako kdyby zanikne. Akorát v tuhle chvíli ta součást je ten náš jako ekonomický systém, no, a to, jak se chová. Není, jako kdyby není adaptovaný prostě na... protože je vlastně jako kdyby nastavený na nekonečno, no, na nekonečnou akumulaci. A no, takže tak jak o tom jakoby přemýšlím, tak je to, že by potřebujeme prostě vynalézt systém, který nebude potřebovat jako růst za každou cenu, no. A určitě má v něm spousta, že si myslím, že musí být jako pluralitní. Že to třeba byl jakoby problém velký těch různých socialistických jakoby nápadů dřívějších, že byly strašně monokulturní taky. No. No. Jako nahrávky. My jsme dneska zrovna měli takový workshopík a měli jsme tam vlastně debatu o tom, jak postupně dozráváme, tak zjišťujeme, že v podstatě potřebujeme jako fungovat cyklicky nějak, nebo jo, jakože nádech, výdech, den, noc, čtyři roční období a podobně. A bylo vtipný, že jsme si to povídali vlastně s lidmi, kteří jsou bývalí manažeři korporací, tenhle ten moment. A já jsem zatím uviděla úplně ten obraz vlastně toho biznesu, kde jako vlastně si všichni jako postupně uvědomujeme to, že teda vlastně ta cykličnost, nádech, výdech jako je přirozený jako pro život, jo. Ale že se někde stalo vlastně jako v rámci toho smýšlení o biznise, že teda to tam vůbec není jako připustitelný. A je to furt jako vnímáno, že teda vlastně to musí být právě ten nekonečný růst. A tak jsem kladla otázku, jako kde se to stalo, kdo to jako přines vlastně tady tuhle myšlenku, který teda uvěřilo se jako hodně. Nevím, jestli to víte, jestli máte na to odpověď, ale údajně je to od Friedmana, 70. leta, nevím, Tomáši, možná to budeš vědět, který prohlásil větu, kterou si teďko nepamatuju, napsala jsem si ji, ale vlastně hodně směřovala k tomu, že je potřeba jako udržovat tady tenhle tento tempo a tenhle ten růst. A ta autorita jedna, jo, jako vlastně způsobila to, že teda se to někde chytilo a nějakým způsobem to všichni jako opakovali. A my tady, když jsme přišli teda po revoluci do nového startu, že jo, podnikání, tak jsme to chytli jako o to víc, aby jsme si to odmakali jako samozřejmě i s tím zpožděním jako za těma dalšíma ekonomikama. Takže jenom mě to napadá k tomuhle z tomu celému, že to, o čem jsme tady mluvili, vlastně je to v nějaký míře jako v našich rukou, furt, jo, pořád jako potřebujeme vidět, že to je v našich rukou. Že ta míra uvědomění například tou zkušeností a prožitkem, o kterým jsme třeba tady takhle hovořili, to procitnutí, že se věci dají dělat jinak, jako že můžu to jako vlastně uchopit jinak, že jako nutný je způsobovat si, jo, to prožívání. V momentě, kdy tohle to jako uvidím u sebe, tak najednou vnímám, že můžu jako tvořit ty nové věci a jako připouštět, že vlastně věci fungují ještě úplně v jiném řádu. Jo. A tohle mám pocit, že stojí za to vlastně prožívat, dělat, zažívat, sdílet to v kruzích a tímhle tím jako dovolovat si vlastně poušet pyšrenky, jako že říkám, hele, já si fakt myslím, že ten svět nepotřebuje mít tyhle ty státní hranice, které jako neustále bojujou. A dokonce jsem jednou jela na kole a mám okolo sebe pár lidí, kteří se stali postupně nejedící, jak se jim říká. Tak. A teď jsem jela na tom kole a normálně mi přišla ta myšlenka a říká, ty vogo, hele, už se to začíná stávat, jako, že to není extrém jako výjimečnosti, jo? Postupně. Čím dál tím víc vlastně se do toho lidi nějak napojuje, vyzkouší, vypadne něco, ale jako roste. Už jako já znám těch lidí okolo sebe jako dost za posledních třeba 5 let. A když jsem říkala, hele, tak to je něco, k čemu třeba směřujeme. Nemusíme jíst všechno to. Ne. No. A fakt, když si představíme, že vlastně jako by se vyplo tady tohle z toho, jakože ta potřeba potravy, jo? Tak zkrátka a dobře, jsem si říkala, to pravděpodobně znamená, že se vypne v podstatě možná nějakých, já nevím, 70% toho, co produkujeme. Že to je všecko jako okolo jídla a druhá veličina je okolo bydlení, jo? Takže kdybychom byli otužilejší, tomu jsme taky mluvili, že jako teďko chladová, že jo, tady Čechy jsou speciální, protože potřebují 23 stupňů tady všude, že jo, všude jinde se přece jenom o 3 stupně méně jako orientují. Takže jako kdybychom tohle z toho jako zredukovali, jenom se rozhodli, že to jako zredukujeme, všichni to experimentujou, jo, jako prostě otužování, ne, v tuhle chvíli hrozně běží a tak. A vzali to jako normu,
A zredukovali vlastně jako ty svoje potřeby. Jídlo, jako proč jíme ty velké porce všude, jako teďko zdraví, všichni hrozně platí za to, aby teda se naučili ty návyky jíst ty prasárny všechny a velké množství jídla a tak dále. Jo, aby se to zredukovalo vlastně na nějakou kvalitu, tak si myslím, že tohle kolektivní vědomí, kdyby jako mohlo prosákávat, a mluvili jsme o těch příkladech a podobně, takže může vzniknout nějaká dohoda, která řekne, válka se postaví mimo zákon. Nebude se zbrojit. Zbrojení se postaví mimo zákon. Jo. Vodu otravovat prostě cukrem, že se postaví mimo zákon. Ale... Jo? Jak, nevím. To ne, jako, to není na tu vodu. To je na tu válku. Ale co se stane, stejně když tak, někdo jako, začne prostě zbrojit? Nasadit si roušky, teď a hned všichni. A zafungovalo to po celém světě. Jenom cvičení. Jo? To bylo jako drobné cvičení jako v tuhle chvíli. Názor k tomu cokoliv. Ale zafungovalo to, jo. Tak nevím, tak to jsou takový provokace. Ještě hlásil jsem o ní, tak asi, že vyvěrávala. Já díky za slovo, já jsem Mojmír Macek, zapomněl jsem se předtím představit. Dělám pro úžasnou českou firmu Certikon, dělám produktivního nomáda a ta firma se živí tím, že zachraňuje lidský životy kardiostimulátorama, lékařským zařízením. Kdyby lidi nežrali, a teď to řeknu na plac a to sračky, tak těch nemocných je míň, náš biznis by byl menší. Ale je etické, když zachraňujeme lidem životy, fakt tam jde už o život. Je etické, když děláme systém pro řízení výroby Airbusů. No, vliv leteckého průmyslu nemusím komentovat. Ale je to modelová úžasná embr organizace s velmi vysokými etickými standardy, která prostě nedělá ty prasárny v biznisu, ale občas někdy musíte zavřít oči a mlčet. Protože postavit se zády k tomu biznisu tak je někdy o život a někdy je lepší ustoupit stranou. A k tomu tématu zákon, co jsem chtěl zmínit, tak dám jeden takový příběh ze života z víkendu. Kdy jsem jel v Řevnicích před přechodem 40 za hodinu autem, projížděly proti mně auta, za nima na konci dodávka. A když ta dodávka byla těsně za přechodem a já jsem se blížil k tomu přechodu, tak najednou z pozadí vyběhla malá holčička, naprosto běžela rychle a já jsem viděl jenom gesto mamky, jak na ní mával, běž, utíkej. Tak jsem zabrzdil 5 metrů před přechodem, ženská strašně vystresovaná, já říkám, prosím, veďte to dítě k samostatnosti a odpovědnosti. A ona na mě začala sprostě gestikulovat, kdybyste dodržoval zákon. A to je to podstatní. Lidi outsourcují svoji odpovědnost za svoje chování na zákon, na stát. Vychováváme děti k otroctví, vychováváme od malička děti ke kolaboraci. Musíš kolaborovat s tím nahoře. Ty Dark Red, Dark Orange organizace prostě trénujeme kolaboraci v některých firmách a v kolaboraci se džusujou lidi. Vyšťavit, skřípnout, zahodit, vyhodit a použít. Použít a vyhodit. Některé firmy se dostaly na level soutěživosti. Z Microsoftu si všichni dělají srandu, protože tam po sobě střílejí firmy, týmy mezi sebou, kdo je lepší a kdo vejíš a kdo dál a kdo to očurá. Já tomu říkám pindíkismus a pipinkismus, jo, kde ti lidi bojují o to, kdo dál očurá, nějakou etiku neřešejí a mají ten špionovací systém, který hodnotí čísla a růst a když nerosteš 5 let, tak jdeš, nebo nerosteš 2 kvartály, jdeš na dlažbu. Jo, a to je o té soutěživosti a zase děti se od malička učí soutěžit, vítězit. Olympiády, budeš prostě prezident vesmíru, vyhraješ olympijskou medaili. A to řekla, myslím, paní Montessori krásný citát, pokud děti nezačneme učit ke spolupráci, tak nikdy nebude mír, protože ta soutěživost vede k válkám. Vede k boji o hranice, o pozici, o moc, ovládnu to území té české kotliny a já vám tu ukážu éto jak heroj. Takže za mě ten průšvih je kolaborace, soutěživost a to, že se nevěnujeme spolupráci a kultivaci vztahů. A úplně základ všeho je lhostejnost. Většina lidí prostě přežívá a jim lhostejné, co bude. Takže já třeba mám alergii na lidi, co říkají, já žiju tady a teď a mě nezajímá, co bude. Já si myslím, že bychom měli tu lhostejnost nahradit starostlivostí o to, co bude a to, co dělá přesně 7. generace jako časopis a Hnutí Duha a další. Takže jen takový můj příspěvek. Pro Boha jedné zákon. Máme 6 milionů nebo 2 miliony předpisů. Kdo se doprčit v tom má vyznat? Měli bychom být odpovědní a svoboda musí jít ruku v ruce s odpovědností. A mně se líbilo to vaše přirovnání myslet hlavou a srdcem dohromady. Ale jedno bez druhého. Víme, každý jsme někdy byli zamilovaní, jak ta láska je slepá někdy. A je potřeba dát tu rovnováhu mozek srdce, mít nějaký cíl, tu starostlivost o tu budoucnost, kam jdu, protože když přežívám a nemám cíle, a zase buddhisti a všechny tyhle ty nauky, tak říkají, cesta je cíl. Pro mě cesta není cíl, já chci prostě se posouvat jako nomád,
hezká knížka No Medic Society, doporučuju, přečtěte si tohle téma, ale to je prostě průšvih celého světa, lhostejnost. To je takový to hlavní slovo a kdybyste tyhle design si chtěli koupit, tak ho najdete na internetu. A je internet etický? Ale to už by bylo na jinou diskuzi. Děkuju. Kam posunu dál? Tak pošlu tady do sebe. Já bych se chtěl vrátit ke kofole. Za prvý jí rád piju, toto sladký mi tam dělá dobře, když řídím. A tak bych se jí úplně nezbavoval. Rozhodně bych ji nedával mimo zákon. No ten cukr bych nedával mimo zákon. Když chci dlouho řídit, tak jako mi to fakt dělá dobře. Mně se moc líbí to, že Janis dělá tenhle ten krok. A líbí se mi, že za váma přišel a řekl, buďte tyrkysový. Protože tím vám říká, dávám vám důvěru. Dávám vám důvěru, že začnete taky se zevnitř proměňovat. A to je super. Protože firma se může změnit. Proč by se nemohla změnit? Jestli se změnil majitel a majitel se prozařuje do té firmy všude, tak se může změnit. Jasně, že nevystoupíte z trhu, jasně, že nevystoupíte z toho a budete dělat nějaké prasárničky. A současně bude vidět, že se něco měje. A když o tom začnete mluvit, o tom, že za váma přišel majitel a řekl vám, chci po vás, abyste byli tyrkysoví. Tak jiný firmě řeknou, hele, v kofole budou tyrkysoví, oni možná jako získají nějaký náskok. Tak začnou zjišťovat, co to je být tyrkysoví. A začne se to šířit. Tím, že má takovouhle firmu, tak má páku. To je to, co se říkalo o té Patagonii. Na jednu stranu, ano, dělají předměty, ty bundy sami o sobě koupé, některý, jo. Asi to z toho ekologii není úplně valný. A současně já jsem v té Patagonii, myslím v Patagonii jako části světa byl, a tam oni opravdu udělali obrovský kus práce. Vidím, bylo tady trošku dehonestované to, že korporace dělají nějaký ty nadace, ale já se pohybuju občas i v nezisku a ku příkladu nezisky, které pracují na úrovni péče, ať už o starý, nemocný, tak ty skoro všechny jedou z půlky z peněz, který mají z korporací, z těch jejich nadací. Z nadací ČEZu, z nadace já nevím koho všeho. A je to víc jak půlka peněz, který tenhle ten sektor má, tak jsou z těch nadací. A kdyby ty nadace tam nebyly, tak jako celý náš sektor, který se stará o starý, nemocný, postižený, tak má veliký problém, protože stádo neutáhne. Takže ono je to, tak jak to tady padlo, že budou všechny ty vrstvy pořád spolu. A není to tak, že když firma dosáhla nějaký tyrkysový, že něco vyhrála. Ono se to prolíná všude, všichni. Je to otázka nás všech. Ta změna nepřijde tím, že změníme zákony a ani nepřijde tím, že jenom uděláme něco ze spoda. Ty věci musí jít v obou straně a jedině tehdy mají šanci. A když takový lidi jako Janis budou ty peníze začít používat jinak, a už takových lidí je plno, mohl bych jmenovat spoustu lidí, kteří mají velký nadace nebo kteří ten biznis proměňují, tak se věci promění. Já mám kamaráda, nebudu říkat jméno, ale ten docela dlouho dělal v Home Creditu. A posunul Home Credit někam, kde my vůbec jako netušíme, co to, jako vlastně, kam se to dneska dostalo a jaký skvělý věci to dělá. Už ne tady, tady to úplně nešlo, ale někde v jiných částech světa se to podařilo. A pro nás tam zůstala jenom ta nálepka toho, co bylo na začátku. Je to nějaký gen, který je tam otisklej a současně je tam vidět ta proměna. Je tam vidět, jak se proměnil pan Kellner za tu dobu, co ty věci dělal. A takže já bych to neodsuzoval, že Kofola prostě to je nějaká stará organizace. Jo, v nějaký míře je a v nějaký míře se mění. A jsem moc rád, že jste tady. Jsem moc rád, že slyšíte naše řeči o tom, že nemáme kuchařky, že to bychom byli zpátky v té pyramidě. Tam jsou kuchařky na všechno.
a současně dobře zpracovaný systém projektového řízení určitě není na zahození. Ten má svou velkou váhu i v organizaci, která se říká Tyrkisova. Já jsem si chtěl jenom dovolit k tomu takovou jako lehce polemickou poznámku, že si myslím, že taky potom, jako kdyby to, že ten stát neutáhne třeba tyhle ty služby a musí to podporovat ty korporace z těch svých nadací, tak souvisí s tím, o kolik menší dneska korporace a jejich majitelé platí daně oproti, jako kdyby pár desítkám let dřív v západním světě zvlášť. Tím nechci říct, jakoby, že vždycky je lepší stát než trh, jakoby, a že ten stát to třeba taky nedělal, jako kdyby blbě často. Já jsem nečetl tu knížku, tu budoucnost organizací furt ještě, ale četl jsem z ní zajímavý úryvek, který tam je o tom, jak se posunuli v Nizozemsku právě přesně v sociální péči k tomu komunitnímu modelu. A to je ještě jedna věc, která mě napadla a kterou mě jako kdyby napadlo zmínit, že když se bavíme o tom, jakoby, jak podnikat, anebo to je i, my jsme měli nějaké debaty teďka právě o tom problému ekonomického růstu a kolega Ondráš Přibyla z Fakt o klimatu, tak se ptal, a jak má v tom postrůstovém systému fungovat ta firma. A já jsem o tom přemýšlela, jako kdyby žádnou senzační zaručenou odpověď jako nemám, ale jedna z věcí, která mě napadla a která mě napadá často, když se lidi ptají, jak se třeba bude něco dělat, jo, jak se bude dělat ocel bez toho uhlí, a že na spoustu těch otázek si myslím, že taky jakoby odpověď je prostě míň, jo. Jak budou fungovat firmy, no, jako kdyby ta společnost asi bude fungovat i míň jako firma, jako spousta oblastí, myslím si, že to neznamená, že ta alternativa je ten stát, jak si třeba představovali, jako kdyby právě sociální demokrati nebo socialisti často v minulém století. Myslím si, že velká naděje je v těch různých jako komunitních institucích, o kterých mluvil i Tomáš, tady ten třetí, jako kdyby vlastně, nebo když počítáme i domácnosti, tak čtvrtý ekonomický sektor, na který máme tendenci jakoby zapomínat často, a přitom se v něm děje třeba i v té české společnosti dnešní jedny z těch jako nejvíc prostě zajímavých inovativních věcí. Já jsem třeba úplně nadšený z takových těch různých, sám teda nemám děti zatím, jo, ale z takových těch demokratických škol, že třeba děti můžou chodit do škol, které fungují jinak, než fungovaly školy, do kterých jsem chodil já a tak. Ale no, to hlavní bylo asi jako, že prostě míň, no, to bude muset být i do značný míry. Má to i v titulu pozoruhodná kniha právě o tom, o těch o těch konturách toho jako postrůstového paradigmatu, jako rodícího se, která má vyjít v hostu v českém překladu teda letos, jinak je zatím jenom anglicky, velmi zajímavá, ta se právě jmenuje Less is More, méně je více. Zajímavá publikace, kdyby někdo chtěl ještě nějaký tip na knížku si odnést, to cuť. Celý. Jak jsem s tím podíval, možná v něčem tady trochu jako černá ovce. Pro mě jako super, prostě jako mluvte s Janisem. Jo, Janis na tom dělá prostě 20 let, jako na té proměně. A ano, jako otočit malou loďku, která prostě dělá jako obrat 5 milionů a otočit parník, prostě bude vyžadovat úplně jiný čas. Za mě jako jakýkoliv hodnocení vlastně jako Kofoly a Janise je pro mě jako fail. Jo, protože podle mýho názoru, jako v mý zkušenosti bez té páky, sorry, to prostě otočit nebude. Proto jako já se zabývám prací s podnikatelema, s lidmi, kteří mají páku. Protože prostě ze spoda to z mýho pohledu bude vždycky jako velmi frustrující. Jo. Zkusím se podívat z vás, kdo se jako cítíte frustrovaný v to, jak ten svět vypadá, jak v něm jako žijete.
A pro mě ten základní fakt, s kterým jako Tomáš si mě vždycky zve, já s ním v x věcech nesouhlasím. Pro mě to, co je tady na té pravé straně, to je jako základní předpoklad. To není něco, čeho se jako potřebujeme zbavit. Pro mě vlastně ta Tyrkisová organizace a všechny ty věci pod tím je něco, co integruje všechno to, co je pod tím. To znamená, když já vnitřně nemám zaintegrovanou agresi nebo válku, tak se jako vůbec nemůžu dotýkat Tyrkisové organizace. To znamená, jakmile jako odmítám různý aspekty toho bytí, které jsou na těch spodnějších vrstvách a dělám ty já nechci a nejsem schopný je přijmout dovnitř sebe a vlastně je zaintegrovat, tak podle mýho názoru nemůžu vůbec uvažovat o tom vyšším úrovni toho vnímání. Takže pro mě je to jenom o tom, že to jako to, co já tady jsem dneska měl chuť říct, že z mýho pohledu je naopak jako potřeba přijmout ten úspěch, ale buďte úspěšní v tom, že je toho málo. Buďte nejúspěšnější firma v tom, že říkáte, že je toho málo. Buďte nejziskovější firma v tom, že jako co nejméně škodíte planetě. Mějte moc nad tím, že prostě dokážete změnit svým názorem co nejvíc lidí. Ale jako když se začne odmítat pro mě ta pravá strana, říkat se tohle je to špatný a my chceme to levo, podle mě to nefunguje. Podle mýho názoru vlastně jako ty, který prošli tu pravou stranu a prošli nějakou transformací a vnímají, aha, tam to není. Ale my máme nějakou páku a můžeme s tím něco dělat. Máme nějaké prostředky, máme zkušenosti z toho vybudovat firmy a můžeme jako otevřít tady těm vám mladým, který tady sedíte a který říkáte, vy jste hrozně přežraný prasata prostě. Jo. Jenomže nám už je prostě 50+ a my už jako dokážeme jako udělat ten kontejner pro tu změnu. Dokážeme říct, hele, jako ten úspěch je OK, ale buďte úspěšní v tom našem názoru, jako já jsem byl úspěšný ve svobodné firmě. Buďte úspěšní v tom, co děláte a otáčejte to, ale nezahoďte jako tu možnost mít tu páku a vlastně ten úspěch tím, že se jako vyprofilujete od toho a rozdělíte svět, jako vlastně ho oddělíte. Tohle je ten správný svět, tohle je ten špatný. To znamená všichni z mýho pohledu, kdo jako nemají přijatý to, že svět je vlastně v pořádku, protože jsme ho jako vytvořili společně. My ho teď můžeme nějak měnit. Možná přijde nějaká situace, která to vyřeší skokově, ale to nepřijetí a rozdělení je podle mě ten základní problém, protože prostě jako nikdo z nás neví, jak by zacházel s Kofolou, kdyby seděl na Janisově místě. Ježíš zaplať pánbu, že Janis už 20 let dělá to, co dělá. Jestli dokáže za svůj život ten parník otočit, tak mu jako zatleskejme a jinak po celou dobu můžeme jenom držet hubu, protože nikdo z nás takovou firmu nevybudoval. Takže pro mě jako tyhle lidi jsou klíčem a pokud je Janis jako natolik moudrý, že za váma přijde a mluví tady s klukama z IT a říká to, tak prostě z mýho je to, zajděte vy za Janis a řekte, my nevíme, Janis, jak to máme udělat. Hele, a byli jsme tam a seděl tam ten černohorský Bým a Paparakisva. Oni to taky nevědí, tak budeme první, kdo to udělá. Takže Ježíš Maria. A já jako slyším tu naléhavost, že možná jako jsme za nějakým bodem zlomu. A že možná je pozdě a chce to revoluci, ale já jako nevím, kudy by měla přijít. Já ji jako nevidím. Takže já můžu podporovat tu evoluci a to, co jako vidím. To, co vidím, je jako odmítání moci úspěchu a peněz pro jako dobrý projekty. A naopak já si myslím, že to mělo být přesně obráceně. Prostě když se vám něco ve světě nelíbí, tak to udějte líp. A většina jako smysluplných projektů musí být lepší, než ty, co jsou tady před váma. Jo? Prostě Etne teda byla jako sranda. Teď, když prostě dělám projekt, kde je to jako smysluplný, ekologický něco, to je daleko větší dřina. A to se jako lidem nechce. No. Já mám kolem sebe spoustu lidí se smysluplnýma projektama a polovině z nich se nechce pořádně makat. Protože přece, když je to smysluplný, tak to bude podpořený a to. A to bude jako daleko těžší. Ten smysl do toho dostat je prostě bude tvrdá práce, kterou podle mě teď potřebujeme jako všichni udělat. Když jako neuděláme, tak se to jako nehne. A Janis prostě na tom tvrdě maká prostě od rána do večera a takových lidí je tu jako stovky. A to, že jako se nám zvenku jako nezdá, jo, jako, tak OK, až budeme prostě v jeho botách, můžeme jako soudit. Takže já bych s těma soudama na to stávající podnikání a na to byl opatrný. Protože z mýho pohledu prostě my, když teď si řekneme, uděláme co nejčistší firmu, s co nejlepšíma záměrama,
tak jediné, co se stane, je, že za 30 let tady budou sedět naše děti a budou mít tady na pravý straně všechny ty věci, které tam teď máme my. A budou říkat, to je děsný, co oni tady jako dělali těch 30 let prostě. Protože to je pro mě ta evoluce, že moje děti nebo tady chlapi to už udělají líp než já. Já teď můžu říct, OK, já vám jako píchnu s tím, na co jsem přišel já, ale jako vy to postavte, nebo vy to postavte. My jenom jako dodáme ty zkušenosti, ten koně je to, co už jsme jako zažili, ale jako já bych to nepolarizoval, takhle pro mě to není cesta vlastně. Pro mě jako mezi tím zeleným a tím tyrkysovým prostě leží smrt. A zároveň jako přijetí toho, co je všechno pod tím. Já když jsem teď jako přemýšlel, jak tu firmu jako vylepším, tak jsem zjistil, že ve mně existuje část, která by byla úplně nadšená z toho, kdybych byl prostě feudální vládce. A konečně bych to mohl udělat podle sebe, tak jak je to správně. A musel jsem jako vnitřně dosmakat na to, abych ho zaintegroval to, že i ten feudalismus v sobě má prostě světlou a stinnou stránku. I ten kapitalismus, i ten komunismus, i prostě všechno další, i ten jako tyrkis má, bude mít v sobě světlou a tmavou stránku, jenom ji teď nevidíme, tak nám jako přijde lepší. Ale jako... Takže pro mě jako vytvořte ten vliv a vytvořte tu moc a vytvořte ten úspěch a vytvořte ty peníze těma firmama, kde to jako dává smysl, protože nikdo jiný to jako neudělá. Jo. Pak si můžeme sednout a mluvit s Janisem a s dalšíma podnikatelema, jako jak se inspirujeme, jak to uděláme, ale nedělal bych to tím jako odbojem, že to, co je teď, je špatný, to my potřebujeme vytvořit to nový a každý z nás může zítra v této společnosti si stoupnout a jít podnikat a udělat to ponovu a pak ukázat, podívej, jak to dělali blbě. Martin, prosím tě, já jsem nervózní při pohledu tam na hodiny. Já jsem akorát to. Je prostor pro poslední vstup nějaký. Já nechci nic říct, jenom technická. Já mám ještě no. Já jenom připomínám pokům, což je to za... To můžu vzít si ten můj, já mám tak já chci říct, že my to všichni umíme. Podívejme se, co udělal COVID. COVID byla taková breberka, která vlastně nic nedělala. Skoro vůbec nic. Ale my z našeho rozhodnutí, z rozhodnutí našich vlád, jsme se všichni zastavili. Příroda zareagovala strašně rychle. Já chodím lesem furt, tak jsem to viděl. Za 2 týdny byl čistý vzduch a za 3 týdny byla čistá voda. Stačilo, že jsme se jenom drobně, 4% HDP, jsme se zastavili. Na Apple TV je nádherný dokument, který se jmenuje 2020 rok, kdy se země změnila. A tam jsou dokumentaristi, co dokumentují přírodu a temporou a podobný, tak jako nafilmovali, co se vlastně stalo. Podívejte se, to nádherný, jenom jeden jediný příklad. V Kapském městě je kolonie tučňáků. Co lidi pamatujou, tak mají tučňáci pár, ona mají jedno mládě. Vysedějí ho, vyvedou, příští rok připlavou znova, sednou si, to vajíčko, zase jedno. A v tom roce 2020 stačilo, že lidi seděli doma a nechodili za nima, je tam okukovat, nebo nejezdili kolem autama, tak se jim skoro všem narodili dvojčata. A dokonce... protože byly zrovna, jako vyšla ta příroda nějak se jako umoucila to počasí, tak stihli mít 2 vrhy, takže místo jednoho mláďata měli 4. A stačilo tak malinko, my jsme jenom chvíli na sebe koukali krz obrazovky a nikde jsme netradali. My to umíme. My jsme v roce 2020 a 2021 snížili CO2 hluboko po to, co jsme se dohodli někde v Paříži, nebo kde to bylo, nebo Madridu, nebo stále, nevím. My to umíme. Jenom jsme to zatím dělali ze strachu. To byla naše motivace. Je tady preberka, tak budeme všichni sedět doma. Tak stačí, když si řekneme, budeme chvíli sedět doma. Nemusíme vymýšlet žádné složitosti. Místo, aby jsme letěli na dovolenou tam, někam do Tramtárie, tak půjdeme tady u nás za roh. Tomáš propaguje. Stačí. Jo, zhroutí se letový průmysl. Tak budeme dělat něco jiného. Já jsem původem z cestovky, já jsem dlouhý roky šéfoval cestovky. Cestovky budou do háje, no, dobře.
jsou ty 4% HDP, ale vlastně se nic nestalo. Jako ekonomika běžela úplně normálně, ta se nijak nezastavila. A přesto příroda okamžitě reagovala. A už zase reaguje. Už jsme udělali tečku, tak už zase reaguje. Přestaňme dělat tečky a pojďme si prostě říct, že nebudeme kmitat jako 6 dní a budeme kmitat 3. A 3 budeme věnovat rodinám, nebo já nevím čemu. To stačí, my to umíme. A ukázali jsme si, že to umíme. A to je pro mě úplně, ten COVID je pro mě ukázka toho, že tohle všechno, o čem se tady povídáme, a všechny ty veliké konference, které se dělají, že to umíme. Že to je vlastně jednoduchý. Tak to jsem chtěl říct nakonec. Já mám pocit, že jsme to teď začali teprve jako rozpovídávat. Krásná polemika tady, ale bohužel už je prostě čas. Já ale věřím, že co mělo být řečeno, bylo prostě řečeno a stalo se, co se mělo stát. Děkuji vám, že tady byli sami živí lidé, že jsme nemuseli koukat do obrazovek, že se to stalo. Já mám pocit, že jsme zase něco jako vykopli a uvidíme, jako to, kam to dokopneme.